Dostal jsem balíček Vangelise z Lego Ninjaga a k tomu ještě časopis a mě nenapadlo nic jiného, než o tom natočit unboxing. Tak jdem stavět. Strašně primitivní tohle, tak já ani nepotřebuju návod na to. Já zapomněl tohle. Ne, vlastně počkejte, jsem to dělal na schvál vlastně. Tak určitě. Ty, kdo říká, že je tohle primitivní, tyjo? Ten, kdo to říká, tak ho nechápu, tyjo. Let's go, máme to. Křišťálovej. Jo, udělám nový video, kde budou fakta o křišťálové řadě Ninjago. Tak na to rozhodně koukněte. I když to asi teď nebude, možná tak zítra. Každopádně zatím čau.